tady tuhle otázku, když ten rok vyšly věci jako Crime Boss a Gloom, že jo. Ono reálně pak jako když vycházejí hry, které jsou škaredější než doslova třeba Arkham Knight, který je 2015, tak... Star Citizen už stál více, Red Dead Redemption 2, Cyberpunk a GTA 5 dohromady. Ano, rozhodně to není velký investiční scam, na který někdo vaří mega video. By to byl jenom jeden projev a jenom jednoho slovenského politika. Ale já si reálně myslím, že Praha má potenciál stát se gay městem střední Evropy. Vyloženě, sem půjdou Poláci kvůli potratům a kvůli církvi. No a Slováci, ty dělají, já reálně znám tři Slováky ve svém okolí nebo ve svém jako pracovním okolí a tohle to celkově, který jako to, který znám, který se přesunuli nebo se chtějí přesunout do Prahy. A jeden ze zásadních důvodů je to, že v Bratislavě se absolutně necítí komfortně s tím, že jsou gay. Jeden z nich je Dušan. Já reálně neznám ani tři Slováky, takže jsem happy. Hezký, good man. Já ale nejsem Slovák, Čunkers, prosím tě, ty vole, ty máš zase jináčí specifikace svého sexuálního života. Mně nevadí, jsou gejové, spíš tu nechci Slováky. Dobré, jo, Pražáci, držte pí... Jan Čura, zakladatel Student Agency, u Standa Show líknul, že na Slovensku na něj plánovali vraždu a proto tu zemi nesnáší a hejtí všude. Tf, kvůli čemu? Že měl duhový autobusy. Claudio, díky za úplně novýho Savoše. Malky díky za DCS, Malky díky za 69. Když jsme u toho cukru, minerálek mě štve, že tam není cukr. U minerálek? Tak kupuj dobrý vody, jsou skvělý, protože já je mám rád, že jsou bez bublinek, a.k.a. tady nemusím krkat během streamování a dají se sehnat i s relativně nízkým obsahem cukru. Doslova kvůli autobusům, no, chtěl přebrat mafiánům linky mezi městy nějakejma. Jo, no, jako to je zlý, no. Hail to the king, baby. To je zlý. Ale je to na hovno, jako mě to jako bolí, no, to Slovensko vidět, protože prostě ty vole to vypadalo, že jako mají reálnou šanci na to se přibyt se jako víc jako dostat na ten západ a celkově to pozdvihnout z těch mafiánských devadesátek a z toho jako opravdu z té zabedněnosti a zpátečnosti, ale bohužel ty poslední roky, covid, inflace a Ukrajina to víc jako naopak tlačí k tomu východnímu extrému a zpátky do těch zajetých kolejí, což je zlý, no. Zasmijal som sa dobré, neměl by si řešit politiku. Já jsem neřešil politiku, já jsem jenom říkal, že to máte, že jste v toho teďko úplně v Hail to the king, baby. Jo. To je jakoby, to vlastně. Takže to prostě. Když jsi začal s touhle kariérou. Není úplně dotaz na 2030, že jo. Vychází nová Alien hra. Jo, jenže to je top down a ještě k tomu podle mě nějaká taktická. To jakoby, ty máš furt to na práci. Jako jo, jako samozřejmě, já to chápu na té jokeový úrovni, ale jako... Samozřejmě ta realita je jako trošku to, ta realita je někde jako jinde, ale... Hail to the king, baby. Ale dokud si to jako, dokud si to lidi, kteří si to potřebují myslet, myslej, tak vlastně to jako funguje, že jo. Funguje celý ten ekosystém, funguje... Náš šťavnatý režim. A budeš mi dovolenou, že? To už bylo, jsem byl na Rock for People. Ale nebyla to moc dovolená, protože vás tam bylo tak strašně moc, ty vole. Jsem mohl jít rovnou jít na další Starfest. Co nová hororovka od Chilla Sart? Já jsem přemýšlel, že bych ji dneska dal. Někde po nějakým kusu Shadow of. Ani vám nejde vyhledat Flygana na Twitchi, nebo je to chyba na mojí straně? Ještě nejde vyhledat, jak to znamená, že má ban, ale ty lidi mají naštěstí socky, víš? To ti to napíše. Oni to napíše celkem jako explicitně, co s tím jako je.
Pak už se stačí podívat. Kolik vyděláváš měsíčně, se ptá Martin Kučera. To nevím, ještě nedropnul novej Forbes článek pro tadyhle ten rok, ale myslím si, že většinou červen nebo červenec vycházejí, ne? Já chci se podívat na tu výstavu HR Geegera, která je v tom no, jeho českém muzeu. No zase těším. A ještě nevím, kdy tam pojedem, ale asi až někde... Tenhle týden ne, příští určitě ne, to jsme v Berlíně. Poslední rok ve Forbesu, si myslíš, že to je poslední rok ve Forbesu? Pak přijde kick nabídka, abych na půl roku mrděl na Maltě, točil slot. A ještě se přepíšou historické žebříčky. Máš čas do listopadu, to je pravda no. Jak dlouho jdeš do Berlína? Na jeden večer, my tam jsme na koncert. Se na Walterse. Na Walterse? Ne. To jako vstačilo v Praze. Navíc se nemyslím, ten už tam byl, ten byl v Berlíně ještě před Prahou, ale pak se tam vracel ještě do Frankfurt. U něj nevěděli, jestli mu ho zrušili nebo ne, že jo. Tam nějaký to soudní odvolání. Východní nebo západní Berlín? Takhle se to už nedělí. Takhle už se to nedělí. Jo? Teď je největší p***a, že aby si mohl do Berlína vjet autem, tak potřebuješ speciální známku v rámci zeleného ekoteroru. Když jsem viděl tvůj reel z Watersova koncertu a příchuť mi přišla zvláštní. Příchuť? Já nevím, já nechutnám koncerty zrovna tadyhle s tím smyslem, takže ti to nemůžu potvrdit nebo vyvrátit, takže nevím. Stejně to tak bude v Praze jedna za chvíli. No ty vole, v Praze jako Lukáš vole nadával, že vole prostě a jednoduše tam mohl parkovat krásně ty vole na místech pro elektromobily, jenže oni tak nějak jako zjistili, kucí ty vole, kucí jako hřib a podobně, tak zjistili, že vlastně ty jako elektra, oni začínají jako cenově hodně vysoko. Čili oni na jednu stranu chtějí podporovat jako ty elektromobily, ale vlastně jim došlo, že oni je mají jenom bohatý kapitalisti, protože ty elektromobily jsou drahý. Takže na jednu stranu oni podporují eko, ale na druhou stranu si zase ty milionáři můžou koupit lepší parkovací místa v té Praze. No tak to pro jistotu zrušili. Protože jakoby, co je větší priorita, zachránit planetu nebo prostě ty vole, prostě s těma kapitalistama. No jako očividně tam jako v Praze si vybrali, no. Ale to je tak divný jako systém, že ty to já jako nemám vole úplně ambice to pochopit, jo. Pane Justioru, dík za 27, děkuju ti. Rybamene, dík za 13, Vote, dík za 30, čus. Pojďte zbude ve skutečnosti. Přestříhávat v Berlíně pásku k nově natažené berlínské zdi a celý večer zakončí koncertem Alexandrovců a převezme květiny od Prigožina. Ne, to bych určitě neudělal, chlapci. Tak. Jebat planetu, máme tady migranty. Důležitý, jo. Čus, Akro, přijdu později, jasné. OK, a kolik je v Praze Tesel a dalších podobných aut? To nevím, podle Hřiba furt hodně. Hail to the king, baby. Ty jsi to jako milionář actually pochopil, nebudeš mít auto a budeš jezdit na prohlídku bytu za 20 milionů autobusem? Jo, jakoby já si myslím, že já jsem ty vole, pirátskej vlhkej sen. Jdeš do Berghainu na techno. Já ani nevím, kde to je, takže pracháči se sebou vyjebou sami. Jsem čekal, že tam bude prolink na Kellnera nebo něco takového. Techno smloky. Techno smlokama. Nechtěnej dík za 33. Překvapení bude ještě tam znásilní. V Berlíně? Doufám, že ne. Ty vole, doktor Disrespect dropnul nějaký bomby. Že by se přesunul na kick. Vypadá to, že tam útočí přesně ty vole na ty lidi, který se tam snaží ty vole očernit kick nebo jsou proti němu. Ja, nový kontrakt podepsán.
Nový kontrakt podepsán. Hail to the king, baby. Hlavně co dropnul na Hasana, jsem neviděl. Další platforma do sbírky. Now what? First I'm resurrected by a wraith, now I am working with an orc. Já poznám penis kamaráda. Že tohle je zrovna tvůj první chat. Proč jsi prostě rozhodl, že tohle bude tvůj první chat? Jak slítnul.